Nazdar komiksáci, jsou tady další bubliny a dneska nás čeká po strašně dlouhé době Alan Moore a jeho Nemo srdce z ledu. Jo, Alan Moore patří mezi nejznámější, nejlepší komiksový scenáristy vůbec. Byla doba, kdy co napsal, tak to byla perla, ať už šlo o Watchmeny, V jako Vendetta z pekla, pak už to s ním šlo trošku z kopce, ale pořád jako je vynášen do nebes. Česky jako od něho vyšla hromada věcí, jednu dobu ho tady furt vydával BB Art, ale pak najednou šlus, dlouho ticho po pěšině a teďka konečně vlastně Argo se vrátilo do jeho světa Ligy výjimečných a vydalo Nema. Je to kompletní trilogie, jsou tady vlastně tři uzavřený příběhy. Když říkám ale trilogie, tak nečekejte tři klasické komiksové knížky nějakých 18 sešitů, každý ten příběh má zhruba nějakých, já nevím, 50 stránek. Stejně je to jako docela tlustý a ty příběhy spolu tak jako souvisí, nesouvisí, každý z nich ukazuje život Nema v nějakém jako období. A pozor, tím se možná sluší začít, není to ten kapitán Nemo, který ho znáte z Ligy výjimečných a který ho znáte vlastně z 20 000 mil pod mořem, ale je to jeho dcera. A první příběh je o ní v jejich jako mladých letech, kdy je plná ambicí, touží vyrovnat se otci a vyráží na dobrodružnou výpravu na jižní pól, kam podle jako deníkových zápisků kdysi zavítal i její otec a narazil tam na něco, co bylo nad jeho síly. Jo, a ona si chce dokázat, že je něco víc. Druhý příběh se odehrává během druhé světové války a tady už má Nemo manžela, už má děti a tak jako chtě nechtě je zapojena do toho druhoválečního konfliktu, kde její dceru unesou Němci a ona musí právě se vyrazit jakoby do Berlína. A konečně v třetím příběhu už je Nemo taková stará babička, je na sklonku života, obklopují duchové minulosti a najednou se dozví, že její jako dávná rivalka, o které si myslela, že je mrtvá, tak možná tak úplně mrtvá není. A všechno vsadí na tu jednu kartu, že se za ní požene a že ji zlikviduje, i když ji má okolí za blázna. Ale ona je prostě královna, ona velí jako Nautilu a celému jako ostrovu pirátů, tak se rozhodne jako do toho jít po hlavě a nikdo ji nezastaví. Takhle ty jednotlivý příběhy jsou na Alana Moora poměrně přímočarý a jsou to takový jakoby tuctový jako akčňáky. Co ale Nema povyšuje o jakoby level vejš a co z něho dělá takový jakoby neobvyklý komiks, tak je to zasazení do světa Ligy výjimečných. Pokud jste Ligu nečetli a viděli film, tak věřte, že Alan Moore je tady ve svým živlu a naprosto onanuje nad svou znalostí popkultury, literatury a všeho možného té doby. Protože Alan Moore k tomu světu přistupuje tak, že pokud nějaký spisovatel napsal v téhle éře nějaký příběh, tak on se stal. Takže všechny postavy, které tady vystupují, mají svůj předobraz v nějakých jako literárních nebo filmových hrdinech, třeba velký jako magnát, který jako fušoval do médií a který pronásleduje tu hrdinku nebo organizuje prostě padoušskou výpravu, která se za tou hrdinkou vypraví v prvním dílu, je pan Kane a je to samozřejmě ten Kane z Občana Kanea. Jo? A takových podobností je tu víc. Některé ty postavy rozeznáte hravě, některý český čtenář nemá šanci jako podle mě identifikovat, kdy další ty průmyslníci, kteří se tam v tom prvním díle objevují, třeba pochází z různých Edisonát, což byl takový jako brakovej žánr na začátku 20. století o geniálních vynálezcích, který se podle mě do Čech nějak jako nikdy výrazněji nedostal. A stejně tak, když se pak objeví na tom pólu, tak pokud nějaký scénárista přišel s nějakou úžasnou takhle jako vizí a nějakou úžasnou polární říší, tak ji tam najdete. A bohužel Alan Moore je tak zahleděný do těch referencí a dává jich tam tolik, že to podkopává ten příběh. Jo? Tady je prostě problém s easter eggy, že oni by měli příběh ideálně doplňovat. A když si tam něčeho tak jako všimnete, řeknete si, super, to je narážka na tohle. Alan Moore na to jde opačně a skládá jednu tady tu referenci za druhou, neustále na něco odkazuje a do toho se tam tak nějak jako vine ten příběh. Jo? V tom prvním díle Srdce z ledu je to nejextrémnější, byť je to asi takhle jako nejambicioznější a nejzajímavější příběh, kde mixuje právě různý světy od Poua, od Lovecrafta a od dalších. Dám vám příklad, je tady třeba dvoustránka, kdy se hrdinové dostanou do Mega Patagonie. Nějaké jako polární říše, kde je společnost, která připomíná Francii, obývají antropomorfní zvířata a mluví francouzsky pospátku. A najednou vy tam budete koukat na takovýho psa v mušketýrském obleku,
doktaňana, nebo jak se jmenuje, budete si říkat, co to sakra je. Protože na další stránce už se tyhle ty zvířata nikdy neobjeví a pro ten příběh je to absolutně nepodstatný. Ale je to tam jenom proto, že jako Moore chce hodit referenci na mega Patagonii od Cavendishové z knihy Blazing World. Jo, a takových věcí je tam prostě strašně moc. Jo, v prvním dílu Srdce z ledu je to takhle jako hodně nahuštěný, v těch dalších už trošku ubírá na plynu, jako těch narážek je tam pořád hodně, ale už se mnohem víc soustředí na ten příběh a s těma easter eggama pracuje decentněji, ale záleží jako, jak moc si to užijete, prostě záleží na tom, jaký máte kulturní a literární přehled 19. 20. století. Jo, kde třeba ten Berlín, který ovládl ne Hitler, ale se jmenuje Hinkel, tak ten je zase celý jako šmrnclej slavnou filmovou metropolí a jsou tady robotický ženy, kteří se tak jako mísí s těmi nacisty. A v tom třetím díle už je to celý takový jako fantasmagorický příběh, který se odehrává v Jižní Americe a tady vám vlastně nechci nic spoilovat. Takže celkově ty příběhy jsou takový jako přímočarní, obohacený tedy o ty easter eggy, ale i když bych třeba jako, takhle, kdybych se na ně díval separátně, tak každému z nich bych dal tak jako zhruba 3 hvězdičky až 4 hvězdičky. Jo, ta kvalita tak jako místy kolísá, ty easter eggy jsou super, ale méně je někdy více. Ale když se jako na ně podívám v kontextu té knížky, tak ty 3 příběhy skládají hrozně jako dobře portrét té Nemo. Jo, že když se podíváte na ty 3 její životní etapy, tak každá právě k ní přistupuje trošku jinak, každá ukazuje něco jiného. A když si to dočtete, tak vám to prostě složí mozaiku té postavy. Což navíc i hezky doplňují novinový články, které jsou mezi těma jednotlivýma příběhama o reportérce, která je zase z nějaké jako knížky, která přijíždí na ten její pirátský ostrov a popisuje, jak to tam vypadá a třeba zachycuje svatbu její dcery a zase se odehrává v úplně jiném časovém období a toto je jako naprosto super a v tomhle ten Moore exceluje. Jo, že i když ty dobrodružství jsou takový jako OK a úplně vám těch nevyrazí jako jiný Moorovy komiksy, tak ta charakterová studie je naprosto bezvadná. A bezvadná je i kresba Kevina O'Neilla. Může na první pohled působit trošku neohrabaně, kdy nejspíš se trošičku inspiroval Mignolou, ale jakmile se do toho příběhu začtete, tak zjistíte, že tohleto je jako nahony vzdálený od Mignoly, že nesází na minimalismus, nesází na atmosféru, ale naopak on jako ty svoje panely hodně prokresluje, stačí se pak podívat na scény z nějakých jako bujarých pirátských oslav a tam jako má prokreslenou každou postavičku na pozadí, co kdo dělá, kdo tam s kým souloží a takhle, jako neštítit se i takhle jako nestoudných orgií. A je radost i v těch jeho právě obrázcích hledat tady ty různý skrytý významy a to, co tam ten Alan Moore poschovával. A je super, a ať už to jsou právě jako ty sochy na Jižním pólu nebo ta berlínská metropole robotická, tak ty designy jsou nádherný. Ale takže Nemo, Srdce z ledu, jak to zhodnotit? Jsou to takhle jako přímočarý akční příběhy, které jsou ale naopak jako strašně chytrý a pokud nemáte úplně načteno a jste literární ignoranti, kteří čtou jenom supráky, tak si myslím, že od tohoto byste měli dát ruce pryč a bavit vás to nebude. Pokud naopak jako oceníte takhle jako intelektuální výzvu a třeba vám nebude vadit, že si u toho otevřete Google a budete si některé ty postavy jako vyhledávat a zjišťovat, na co ten Alan Moore naráží, tak si to se sakra užijete. Jo, navíc, jak říkám, ty příběhy skvěle vlastně dávají dohromady charakter Nema, byť je to teda úplně jiná postava, než jakou jste se setkali. A co jsem ještě neřekl na začátku, tak pokud jste nečetli Ligu výjimečných, tak si myslím, že to ničemu nevadí a tato knížka funguje sama o sobě. Jenom prostě musíte být připraveni na ten styl, jakým to Alan Moore píše. Za sebe Nemo rozhodně doporučuju, říkám, je to úplně něco jiného než běžný akční komiksy, který tady vychází. Jestli je to dobře nebo špatně, to už si jako rozhodněte sami. Dejte vědět, jak se vám to líbilo, jestli jste se v tom chytali nebo naopak ztráceli. Já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.